Takže jo, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního dalšího nového videa. Dneska se podíváme na takovou zajímavou mobilní hru, kterou jsem poměrně nedávno objevil. Jo, hnedka vám ji ukážu, hnedka se na ní podíváme. Tahle hra se jmenuje ArcDNC. Nevím, jestli tuhle hru znáte, ale jo, každopádně, jestli chcete, můžu udělat i sérii, jako kde vám budu ukazovat jako hry jako na mobil, jo? Jako, jo, ok. A teďka momentálně nám kradou můj artefakt. No, to se mi až tak moc nelíbí. Právě nám ukradli artefakt. Takže, artefakt povoláme typku, aby nám jí vrátila zpátky ten artefakt. A já vám to všechno vysvětlím, o co tady jde. V týhle stýře, tak tady vlastně máte svoje vlastní muzeum. A je to takový cookie clicker, dejme tomu. Kde vlastně místo toho, abyste klikali na sušenku, tak tady takhle klikáte na lidi, co tady kolem chodí. Ale není to úplně všechno. V téhle hře tak nejde o to, jenom že tady sbíráte ty artefakty, no vlastně o ty artefakty tam jde, ale... No, prostě tady jde o to, že musíte nazbírat jakoby artefakty a ty artefakty tak potom zde můžete vystavit ve vašem muzeum. Za každý artefakt dostáváte určitý obnos za určitou dobu, takže třeba za 3 hodiny, tak z tohohle artefaktu mám 644 tisíc korun. No ale ten mi zrovna ukradli, ale to je jedno, ten se za chvilku vrátí. Jo, jdeme teda na to, tahle hra tak vlastně funguje tak, že... Zde vlevo dostáváte různé questy, dejme tomu, od různých lidí, kteří tady jsou v muzeum, a nebo tohle z toho týpka, který je, já nevím, nějaký manažer, nevím, něco takového. A jo, takže vás v tom všem provedu, ukážu vám co a jak. Tohle z tu hru jako nemám žádnou spolupráci, jo, aby jako dopředu. Tady tu hru prostě jsem našel, hrozně se mi začala líbit, tak mě napadlo, že bych vám ji ukázal, protože asi podle mě moc lidí o téhle hře neví. Takže, rozebereme si to postupně, máme tady teda pár políček dole. První je tady upgrade na muzeum, kde si vylepšujete zde prodávání tiketů, jako obnos, který dostáváte zase za určitý počet hodin. A pak tady jakoby prodej lístků, jsem chtěl říct. Potom gift shop, což jsou jakože dárkové věci, prostě dárky, prostě obrazy, pohlednice a tak dále. Jakože malinký, takový levný, takový fakey. Tak potom tady můžete dostávat víc peněz za to, že klikáte na ty lidi, co tu chodí, a nebo zvyšovat si počet věcí, co můžete mít vystaven v muzeu. Tak, takže za tu určitou věc, jak jsem říkal, teda dostáváte vždycky nějaký peníze, tady potom si prostě kliknete na tu věc, dostáváte nějaký korunky, tady vidíte, že mám teďka 4 260 000, a pak tady máte ještě takovouhle kašnu, ze který dostáváte vždycky za 4 hodiny mám za to, tak dostanete jeden diamant, a diamanty vám taky hnedka ukážu, k čemu jsou. Tak to bychom měli teda upgrade muzea hotový, teďka bych skočil ještě sem, tady ten policista políčko, tady můžete vidět vaši kolekci, jak bych to řekl, obránců muzea, prostě hlídačů, přičemž jednou za určitou dobu si můžete vyzvednout obránce zdarma, což právě jsem dostal obránce zdarma, není to jako ve fotbale, jo, ty obránci, prostě jako brání ten obraz, jo, přesně jako jsme to teďka viděli, jak mi ten obraz ukradl, tak tahle ta typka za ním běží, jo, když tak můžete si i urychlit tohle běhání přes to, že se kouknete na video, nebo tím, že použijete gemy, což já je nechci používat, nebo diamantíky spíš, všude jsou gemy, tak teď jsou diamantíky. Tak potom si to můžete ještě vylepšovat z LED muzea, v základu máte starý koberec, máte tam carboxy, prostě jaký napitel, já jsem si tam nakoupil za ty goldy už nějaký lepší, ať to muzeum vypadá světoborně, jo. Já vám ukážu, jak vypadalo na začátku, přesně takhle vypadalo to muzeum na začátku, jo, jako je to, jako není to špatný, ale furt je lepší tamto. Říkejte mi, že takhle to nevypadá jako líp, jo. No to je no, takže, teďka jdeme na, to už jsme probrali dekorace, tyhle ty lidi. Tak tady si můžete kupovat za real money, což nikdo nechce, to zvládnete prostě free to play. A tady potom, tohle je nejdůležitější políčko, to jsou aukce, jo. Je to tohle to kladívko. A tady máte různý aukce, do kterých můžete vstupovat. Tady potom se můžete i podívat, jaký obrazy z toho můžete získat, pokud už jste v aukci na ten obraz byli, takže tak. Tak my vstoupíme do téhle aukce. A jdeme na to. Když vstoupíte do aukce, tak je to docela zajímavý. Sice teďka, jak já už mám tu vzdálenější aukci, tak tady to úplně není vidět, ale když jste v těch jedních z prvních aukcí, tak tady máte docela často jakoby fake ty sošky a různé věci, co se tam prodávají. Takže musíte to mít stejný jak na tom obrázku dole, což je ten správný, jak to vypadá. A musíte to mít s tím stejný, co je nahoře.
Tak a potom už to funguje jednoduše, prostě přihazujete tady tu vaši virtuální měnu, kterou získáte za to, že lidi chodí do toho muzea a koukají na ty obrazy. A prostě to funguje jako normálně aukce, kde prostě musíte přehodit a dát nejvyšší cenu, abyste to vyhráli. Jak vidíte, tak ono se to tady dá i jakoby dělat strategicky. Že třeba čekáte na, že než ten týpek s kladívkem řekne three times a tak dále, ale já většinou prostě si jdu za tím, že ten obraz chci nebo tu věc. A pak ještě jedna věc, když přihazuje furt jeden a ten samý člověk, což se zrovna právě děje, tak je většinou velká šance na to, že to bude fake a že to nebude real ta věc, kterou byste koupili. Což v muzeum tu fake věc nemůžete vystavit, takže vám to je vlastně k ničemu, takže vyhodíte peníze do vzduchu. Jestli teďka koupím fake, tak aspoň uvidíte, jak se teda odvolat. Doufám, že jsem koupil fake. Takže přihazoval jeden. Ono, nemusíte tak být vždycky. Je to úplně pravidlo toho, že by ten, co přihazuje nejčastěji, takže prostě bylo to fake. No, není to fake, je to real, tak dobrý. Takže si tohle co můžu vystavit v muzeum. Tak a teďka se koukneme na to poslední políčko. To je tady tohle z ty obrazy, kde vy si vlastně dáváte zde vlastně, nebo obrazy, prostě vaše klenoty zde si můžete vystavit, který jste zakoupili v té aukci a potom tady si můžete měnit strážný vlastně a samozřejmě čím lepší ten strážný, jako čím víc hvězdiček, tím lepší. Dáme se tam tohle týpka, hnedka tohle obrání. A tahle ta typka, jo, to někam odešla, tak proto ji nemůžu vyměnit, jasný. Jo, a pak tady máte ještě kolekci, co jsou všechny ty obrazy a klenuty, co všechny vlastníte. A když je takhle šedej, tak to znamená, že ho nemáte. Takže tak. Jo, a tady potom vidíte income, to je jakoby cena, kterou dostanete za 30 minut dostanu 120 tisíc. Což je jako docela dobrý. Pak třeba tu tady za 5 minut dostanu 40 tisíc. No a pak si to vlastně můžete ještě upgradeovat, když tady dám tohle, tak tady si potom upgradeujete ty věci, abyste za to vydělávali víc. Teď jsem se vlastně uvědomil, že u každého klenu to je napsáno jiný počet hodin, takže třeba tady 40 tisíc za 5 minut dostanete a za to u jiného třeba dostanete, jo, tady 175 tisíc za 30 minut, prostě. Jo, vidíte, tady je třeba 120 tisíc a tady 175 tisíc za 30 minut. Takže tak, je třeba za hodinu se dostane docela dost. No, takže je dobrý na tohle co jako koukat, no, v téhle síře. A pak tady ještě je takovej, jo, tady nahoře, tahle ta knížečka, tak když splníte, když budete mít všechny ty tři věci, co po vás chce tenhle týpeček, to je taková challenge, nebo jak to říct, tak dostanete tohle toho týpečka, to je vlastně týpeček, který mi tady krade věci a on asi budeme ho potom mít jako obránce toho muzea, nebo jak to říct, že bude prostě stát u toho obrazu. Tak a já jsem tady pro vás narychle teďka přeskákal prostě za to, že jsem kouknul na videa, tak jsem přeskákal to čekání na to, než se nám vrátí artefakt a takhle to vlastně vypadá. Já jsem zkouknul videa a vidíte, vrátil se nám král a ještě dostanete vlastně ten obnos často nebo popřípadě diamanty za tu dobu, co jste jakoby nebyli na týře, tak ono mezi tím, co tu hru máte vypnutou, nebo jak to říct, prostě když máte vyplay telefon a nejste na týře, tak vám to vydělává stále ty penízky, takže vám to vrátí buď to ve formě těch diamantíků, anebo vám to vrátí v telefonu, no. A za diamantíky si potom můžete kupovat, co to bylo, jo, tady zvětšení fontány, že třeba přes noc, když to necháte puštěnou, tak místo 10 diamantů, co normálně získáte, tak budete mít 20, pak 30, 40 a takhle se to podle mě bude stupňovat furt. A jo, já bych dal teďka ještě nakonec videa poslední aukci. Já to zaplatím za těch 20 diamantíků, mám jich dost. Tak a tohle je aukce o nějakýho Amethyst draka. Doufám, že tady bude i nějaký fake, abych vám to ukázal. No a to by mohlo být podle mě vše pro tohle video a děkuji moc, že jste koukali a zatím ahoj!